Dobrý den, začíná Opavský expres. V následujících 10 minutách vám ukážeme novou magnetickou rezonanci, která bude k dispozici pacientům Slezské nemocnice. Pozveme vás na základní školu Edvarda Beneše. Podíváme se, jaký program si tamní žáci připravili na Evropský den jazyků. A představíme vám ženu se zajímavým koníčkem. Když před 3 lety zakládali studenti Slezského gymnázia projekt Emise, netušili, že se rozšíří napříč celou republikou a také, že přispějí k novele zákona o ovzduší. Prostřednictvím tohoto projektu mladí lidé usilují o zlepšení životního prostředí. Na 200 emisařů se sešli v Opavě na konferenci Envoforum. Na začátku byla hrstka nadšených studentů z Opavského Slezského gymnázia, kteří usilovali o čistější ovzduší. Proto začali obcházet domácnosti a upozorňovat na špatné zatápění. Jejich nápad zaujal. Dnes s gymnáziem spolupracuje 22 středních i základních škol napříč republikou. Projekt podporuje Ministerstvo životního prostředí i Ministerstvo školství. Studenti přispěli také k novele zákona o ovzduší. Ta původní myšlenka byla taková, že se zapojí studenti Slezského gymnázia, mohou se vzdělávat ve všech těch oborech, o kterých se bavíme, ať je to fyzika, chemie nebo i legislativa. A to, že se to povedlo rozšířit do celé České republiky a v poslední době i do zahraničí, především do Polska, je velký úspěch toho projektu. Stále se přidávají další a další školy, které chtějí své žáky vést k uvědomělé ochraně životního prostředí. Studenti Slezského gymnázia svým následovatelům pomáhají a předávají jim zkušenosti. Zatím posledním nováčkem je Malenovická základní škola. Protože v tom vidíme smysl. To znamená, že vidíme i kolem sebe ve Zlíně, že lidé topí vším možným a právě z tohoto důvodu jsme chtěli taky nějakým způsobem přispět. Jsme, bych řekla, překvapení je málo možná šokování, kolik škol projevilo zájem nejenom v Moravskoslezském kraji, ale i v Zlínském kraji, v Ústí nad Labem, Ústeckém kraji a nyní pojedeme na konferenci do Olomouckého kraje. Na konferenci Envoforum se sešly 200 mladých emisařů, aby si vyměnili zkušenosti. Součástí této první společné konference bylo také přidání ocenění Envitalent. Slezská nemocnice má novou magnetickou rezonanci. Tento moderní přístroj za 33 milionů korun bude lékařům zprostředkovávat kvalitnější záznamy měkkých tkání, jako třeba mozku, kloubů či páteře. Zatím je ve zkušebním provozu. První pacienti se sem budou moci objednat v listopadu. Původní přístroj magnetické rezonance fungoval v nemocnici od roku 2005. Kvůli zastaralosti i vysoké poruchovosti byl nahrazený novým. Na první pohled to vypadá, že se ve vyšetřovně nic nezměnilo, tedy alespoň pro pacienty. Naopak lékaři vidí v novém přístroji velký přínos. Při vyšetření měkkých tkání jsou výsledné snímky mnohem detailnější. Jednoznačně je to lepší v tom, že to přístroj pracující s větší intenzitou pole, to znamená, že ty obrazy, které vytváří, jsou daleko kvalitnější, s větší rozlišovací schopností než u toho předchozího. Novinkou je také možnost vyšetření prsů u žen či prostaty u mužů. Další výhodou je třeba také to, že vyšetření zde mohou podstoupit lidé s nadváhou. To dříve v mnohých případech nebylo možné. Měl by být trošku širší ten otvor, jo? Asi o 10 cm, což někomu může připadat málo, ale je to dost, opravdu je to dost. Jako, dřív jsme vyšetřovali pacienty, když měli 150 kg, už to bylo hodně mezní. Ve větším prostoru se budou lépe cítit také třeba klaustrofobici. Ti budou mít navíc možnost dívat se na instalovaným periskopem ven. Kromě vyšetřovny má magnetická rezonance také rozsáhlé zázemí, které je ukryto ještě v několika dalších místnostech. Nyní se lékaři a radiologičtí asistenti učí s novým přístrojem pracovat. Takže se personál nemusí seznamovat úplně z gruntu, s celým provozem znovu, ale spousta těch logických operací je tam obdobná jako u toho předchozího přístroje. Ale i přesto jsou tady nové cívky, nové systémy, nové programy, které musí do sebe postupně střebat. Během října bude probíhat zkušební provoz nového přístroje. Pacienti pak začnou být objednáváni v průběhu listopadu. Kateřina Geriková, televize Polar, Opava. Pokud vás zajímá, jak bude vypadat nový krytý bazén, který se má stavět v městských sadech, přijďte na veřejné slyšení v pondělí 10. října od 16 hodin do Slezanky. Přítomní budou představitelé města a také autor projektu Jan Chlup. V rámci týdne duševního zdraví připravila Charita několik přednášek pro veřejnost, které mají upozornit na problematiku duševních onemocnění a psychiatrické péče. Připravena je přednáška zakladatelky hospicového hnutí Marie Svatošové a duchovního Daniela Víchy. V
Opavě Kateřinkách si jel skokový pohár juniorů i dospělých. Nové moderní kolbiště vyzkoušelo 250 koní a 200 jezdců. Hlavní skokovou soutěž vyhrála Julia Česlarová na koni Poetin z Polska. Z domácího jezdeckého klubu byla nejlepší pátá Vlaďka Humplíková. V rámci Evropského dne jazyků žáci základní školy Edvarda Beneše cestovali nejen po nejstarším kontinentu, ale podívali se také do dalších zemí světa. Žáci druhého stupně si pro své mladší spolužáky připravili program, ve kterém se snažili přiblížit jednotlivé státy. Nejen jejich jazyk, ale také historii a kulturu. Opavská základní škola Eduarda Beneše se proměnila v pomyslný globus a žáci tak mohli zavítat do nejrůznějších zemí a dozvědět se mnohé zajímavosti o jednotlivých státech. Program pro žáky prvního stupně od začátku školního roku plně připravovali jejich starší spolužáci. Pod vedením třídních učitelů připraví prezentaci jimi vybraných zemí, kde se snaží vystihnout takové typické znaky pro jednotlivé země jako národní zvyky, zajímavá místa, zajímavé osobnosti, národní sporty, uvidíte i ukázky jídel. A tak dětem stačilo jen vzít pas a vydat se na cestu. Kdo se nebál lochneské příšery, mohl se leccos zajímavého dozvědět o Skotsku a vesnici Gretna Green. Oddávají se tam sňatky mladých párů, kteří nemají souhlas od svých rodičů, proto oni tam utíkají a je tam tradice, vlastně, kdy kovář oddává. Ve vedlejší třídě bylo zase území Francie. Tady děti mohly vidět živou sochu, souboj mušketýru spisovatela Dima nebo také opozdilce cyklistického závodu Tour de France. A protože Paříž udává i módní tón, nechybělo ani přehlídkové molo s modelkami. V Francii, jelikož má tolik krásných možností, tak jsme si ji vybrali. Veselo bylo také ve Španělsku. Tady byl toreador připravený na zápas s rozduřeným bíkem a nemohlo chybět ani flamenko. Tu choreografii jsme vymýšleli sami a vlastně jsme to trénovali po vyučování. A to nebylo zdaleka všechno. Školáci se mohli vypravit třeba také do Spojených států amerických, Irska, Německa nebo Japonska. Také zde na ně čekali informace, ukázky i soutěže. Alena Vítková má na ženu možná trochu neobvyklého koníčka. Už víc jak 20 let včelaří a také sama předává své rady svým méně zkušeným kolegům. To proto, že si dobře pamatuje, jak v začátcích složitě hledala informace. Včelám se podřizuje většinu roku, jen v zimě, když včely spí, má trochu volněji. Většina lidí se ke včelaření dostane tak, že úly se včelství jednoduše zdědí. Alena Vítková si našla cestu ke včelám úplně sama a do včelaření se pustila, dá se říci po hlavě, před více než 20 lety. Já jsem si včelstva svá první koupila a to právě proto, že jsem tady začala chalupářit, začala jsem si tady zušlechťovat a vysazovat zahrady. A měla jsem pocit, že těch včel je tady nějak málo. Získávat informace bylo v době bez internetu mnohem složitější než dnes. Existoval sice odborný časopis i literatura, ovšem tato cesta byla zdlouhavá. Aleně Vítkové pomohly mnohdy zkušenější kolegové. Včelařská sezona je strašně krátká a každá chyba ve včelařství se dá nejdříve napravit až další sezonu. A tak se Alena Vítková stala také sama učitelkou včelařství, aby mohla své rozsáhlé praxí nabité zkušenosti předávat dál. Tady ve včelině krmím klasicky láhvemi s prosakovacím víčkem. Vítková je spoluzakladatelkou včelařského spolku Moravy a Slezska, který usiluje o dostupnější vzdělávání včelařů. V posledních letech se také zaměřila na chov matek, kterých ročně vyprodukuje až 100. Stará se o 50 včelstev a prakticky jim podřizuje svůj život. Přestože se mezi včelami pohybuje velmi často, zůstává stále obezřetná. Včelích bodnutí už dostala nepočítaně, ale vždycky prý jen kvůli své neopatrnosti. A na závěr mám pro vás pozvánku na oslavu Dne stromů, a to na 16. října. Přijďte strávit nedělní odpoledne na Ptačí vrch. Dozvíte se mnohé zajímavosti z přírody. Pro děti budou připraveny tvořivé dílny. Naschledanou.